Tak jo lidi, já vás zdravím u nejnovějšího vlogu a tentokrát už to řeknu správně. Tour de restaurant 5. Nacházím se přesně týden před svýma závodama a podle kontroly formy u trenéra jsem dneska dostal nařízený riffy. Ne cheat, ale riffy, což znamená, že budu plnit zdravě a proto jsem si vybral sushi bar. Respektive vybrala ho Market, ona má dneska dovolenou 500. Takže mě vzala sem do sushi baru, já jsem tady ještě nikdy nebyl. Jedná se o podnik, nebo respektive o první sushi v České republice, nebo tady v Praze, teda ne v České republice, ale v Praze. Vzniklo někde v roce 1999. Takže my se jdeme podívat dovnitř a uvidíme, co si vybereme. Tak pojďte. Že jak můžete vidět, Marketa už zabrala místečko. Je to tady relativně malý, taky útulný, jenom 1, 2, 3, 4, 5 stolečků, ale podle toho, co říkala Market, tak je to jedno z nejlepších sushi v Praze. I podle toho, co mi vyběhlo na internetu, když jsem si zadával nejlepší sushi v Praze, tak vlastně sushi bar se řadí mezi top 7 preferenci, nebo top 7 sušáren tady v Praze. Honšu, exkluziv pro 4 osoby. A myslím si, že to zvládám. Že je tady výběr nějak asi toho nejlepšího, co tady nabízejí. A ještě k tomu jsme si tady vzali jeden salátek, zeleninový. A Market si tady dala ještě Adame, vařené sojové boby. To mě tam moc nic neříká, nebo já na to nejsem, ale těším se na to sushi. Vždycky začínáme takovýmhle předkrmem. Japonsku je to zenzai. Vlastně ten pura dnes, vevnitř je treska divoká a zeleninka k tomu. Houbičky shiitake, okurka z lilke, kedlubna, bonito, což je takový vlastně nějaký tumňáček sušený. A řeřicha. Víte si moc chutná. Děkujeme. Takže tady jsme dostali předkrm. Ještě třetím, než nám donesou celou lodičku, takže já si zatím potřebuji dobrou chuť. Takže houby shiitake. Výborné. Hrozně se mi líbí ten styl toho zdobení. Máme tady chybičku. Krásně teplá, měkunká. Máčka až taká lehonce do sladka. Jako jsem fakt než z těch houbiček či také. Musím se přiznat. Vyvážený. Nicméně my si tady dojíme předkrm a vidíme se zase za chviličku. Takže my už máme předkrm za sebou a teď jsme vlastně dostali salát a ty boby. Tak, boby. Zeleninka je klasická a tady to jsou morské řasinky. Takže to jsme si dali zeleninku jako sytící efekt, aby jsme se tolik nepřeplácávali a celkem oba dva máme zeleninu rádi. Hrozně se mi líbí, povšimněte si, já to vám to musím ukázat. Tady to naaranžovaný rajče, který je vlastně oloupaný a zvláštně ty plátky jsou jako tři kruzáky. Mají strašně hezký ten plating tady těch věcí. Já ochutnám tady ty boby, mi to přijde jak hrachový lusky, Marta tomu říká boby. Jsou výborně nasolený. Lusky. Vážně jsou dobrý. Zeleninka je zeleninka. Mají tady vlastně s nějakýma sezamovýma semínkama. Z
hrozně hezky nachystaný. Nicméně nechci to úplně přehánět, aby se do mě ještě vešlo suši, protože zelenina, jak jistě víte, má sytící efekt. A zároveň jsme si dali i kvůli tomu, aby se nám pak dobře vytrávilo. Takže my si tady budeme takhle chvíličku ještě kroupat, počkáme si na lodičku a tu si pak taky natočíme. Tímto se zase s vámi na chvíličku loučím. Tak už tady máme vyčištěný stůl, ještě nám tady zbyla zelenina a lodička už se nese. Přiznám, že to je poprvé v životě, co mám něco takového. Takže vaše lodička Honču, zasady zázvor a lodička obsahuje kalifornská s černým sezamem, dále rouky krevetová, žlutá řetkev, poděkování je tam takové jako losos s avokádem, sashimi, červený kapr, losos krevetky a na rýži losos, tuňáček, lososový kaviár, sladkovodní krevetky, opatrně na ty ocásky a grilovaný sladkovodní nůž. Je vynikající. Tím začnete, protože on obsahuje trošku kosti. Když vychladne, tak se tam objeví a ty tam právě nejsou. Budete nadšené. Dobrou chuť. Moc krát děkujeme. Samozřejmě ještě si jinak na stole, můžete dole. Děkujeme vás, děkujeme. Co na to říkáš, Marka? Já si přiznám, že něco taky vidím poprvé životě, někdy jsem to neměl. A vypadá to fakt fantasticky. Fakt fantasticky. Pán nám to strašně krásně popsal. Já už se tam nemůžu dočkat na to, až si dáme. Děkujeme. Tak půjde na to. Popřejme si tady dobrou chuť s Markétkou. Nechme si chutnat. Dobrou chuť, přátelé, i vám. Chceš hodit za sebe kousek do toho? Můžeš. Jak bylo nám teda doporučeno, že máme začít tady tím uhořkem. Můžeš tak trochu vyjímat. Tím uhořkem dochutí ještě relativně čerstvý. Teplej. Teplej, že má jako lepší chuť, takže... A kvůli kostičkám. A kvůli kostičkám, že jsou jako křehký a nejsou tam cítí. Takže jdeme na to. Tu ukážu, to je docela velký kousek, mně se to nezdá. Musím teda říct, že je opravdu výborný. Sladunká omáčka. Kostičky vůbec nejsou cítit. Masičko je nádherně měkonký. Ještě jak je to teplý, tak to tím dává jiný šmrc. To vlastně obalený nějakou času, aby to hezky drželo. Rýže je výborná, fakt výborná. A šimi normálně kdo to vymáče, to ty svojí omáčce s tím wasabi. To tam nemáčím taky. Protože to je fakt jako opravdu výborný. Tak, znám se, že už si nepamatuju to jedno, kvůli druhý. Ale ochutnám tady jeden z toho. Vypadá to jako nějaký kaviárek nahoře. Je to v nějaký okurce zabalený. Rýže v okurce, taky do slana, ale je to studený na rozdíl od toho uhoře. A mi ten kaviárek vypadal kurně, měme to pozbírat. Tak, tady máme nějaká rýži. S rýžičkou zase docela velký kousek oproti klasickým braním, nebo tak jsou to fakt jako velký kousky, musím říct. Tu nějak výborný. Rýž je výborná. To trošku proložím avokádem.
Hrozně se mi líbí, jak je to naaranžovaný celý. To je jednotlivě vystáhnený. Chci zázvod? Co mi tam děsně chutná, to je to až tady záda, to asi není vidět na tom videu. Ale jsou to vlastně... Já to vezmu tak nic. Na tom avokádu. Nevezmu. To jsem vám to ukázat, ale nejde mi to. Je tam nějaká omáčka. Není to klasická sovka, to je něco do sladka. Je to strašně dobré. Kurde, já to nejde mi to. To vlastně něčím je máchaný. Taká omáčka. A jedině jsme si hlavně omká, je fakt výborná teda. Bys chtěl zeleninku? Mhm. Nechci láskou. Ale tady furt jdu mět bez zeleniny už. Víte, abych to nacpal. A pak tady zůstala ta rejže na tu pětistovku, co má. Ale to jí nevyjde. To je všechno. Tak, jestli se nepletu, tak tady jde klasický medíry. Nějak tak se tomu říká. Vlastně osuze rýži. Zase u nás od nej chybce. Sašiny? Jo. Tak jo, znám se. Zase kousek je tak dvakrát tak větší v klasickým raním. No co si losos? To je za mě věc, který já se asi nikdy nepřejím. Stejně tak jako rejže, prostě mě to chutná. Zaplať pánu, vzhledem k tomu, že dělám sport, který dělám. Výborný taký do krému na to je. Nevím, jestli v tom tak není avokádo. Má to jako nějaká krví tyčinka takhle. A je taký krémový ten sezam. Není zapečený, ale krásně na tom kčup je taký výborný. A ještě tady máme jeden druh. A to je vlastně s tou krevetkou. Pozorujem na to, u krevety se vlastně nejí ocásky. Takže já si jak stáhnu. Tady celkem dost zeleniny na celý ty dvorce. Samotné losy staly. Tady to není kaprerka, bílá ryba nebo něco. Bílý maso to ničemu nevadí. Už není tučný. Není to špatný, ale postrádá to trošičku chuť, nebo je to taky, než že postrádá chuť, ale je to jak kdyby bez chuť to maso, že je dobrý ho takhle s něčím právě asi smíchat, nebo aspoň ho třeba vyválet v té sojovce, že samo o sobě, ale to platí v jakýhokoliv v vozovkách bílýho masa, ať se jedná v rybu nebo kuře, tak samo o sobě jako
žádnou chuť extrémní. Nemusí přesně tady ta bílá řasa. Nějaká... Správně, Marko, nastrohaná řetkvička. Hrozně mi šmakuje to avokádo v té omáčce. Vážný výbor. Nicméně to asi všechno. Tady z lodičky. Myslím si, že už tady není nic, co jsem neochutnal. Já se s náma tímto rozloučím. My si to tady z Marchy v klidu vychutnáme. A pak se vidíme venku, kde si dáme zase celkový zhodnocení toho, jak to tady vypadá, jaký to bylo, jaký byl servis a společně to pohodnotíme. Tady se zatím mějte a vidíme se za chvíli. Marke, co pak si to dostala? Dostala kytičku. Od pánů. Tak, si tady poprosím. Schrneme si to. Máme po jídle. Mohli jste vidět vlastně lodičku tady v sushi baru pro 4 lidi. Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že jsme ji snědli nebo nesnědli. Takže samozřejmě já jsem to nenatočil, ale vím to, takže vám tam rád odpovím. Tak můžete hlasovat. Nicméně, já jsem tady byl poprvý, Markéta mě jsem vzala, Markétu mám v rámci refeedu. Já, jak jsem říkal na začátku, chybí mi poslední týden do závodu, což znamená, že forma je dost napřed navíc. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak víte, že se mi posunul váhový limit, čiže já už to splňuju. A vzhledem k tomu, že po dnešní kontrole ta forma byla taková prázdná, nebo nebylo to úplně taky, jaký by mělo, a čekám teď super kompenzace, jak jsem se dohodl s trenérem, že si můžu dát riffy. Riffy jsme absolvovali právě tady. A pojďme si to nějakým způsobem zhodnotit. Mně se strašně moc líbil přístup personálu. Jsou strašně vstřícní a ochotní. Přiznám si, že tady s tím jsem se ještě asi nesetkal. Na všechno se vás ptají, všechno vám připraví. Jsou opravdu extrémně milý, což je za mě obrovský plus. Co se týče surovin jako takových, nemám k tomu jedinou výtku, všechno bylo perfektní. Těžko budu soudit, ale já ze své pozice, protože povětšinou poznám jenom running sushi, jenom párkrát v životě jsem byl na nějakých lepších. Co je pravda je, že tady v sushi baru nevolej žádný přeplácený varianty. Trošičku bych to přirovnal k Domino Burgeru, kde mají základní suroviny a z toho vlastně dělají to sushi. Zažil jsem i taky sushi, nechci říct přeplácený, ale řekněme více nazdobený a mě to taky chutnalo. Nebylo to úplně taky, že člověk by tam lovil jako nějakých milion chutí, ale prostě bylo to, řekněme, taky krémnější, tady je to taky jednodušší. Ale zase o to víc si člověk jako pochutná. Co se týče prostředí, je to relativně malá restaurace, ale jak jsem zase říkal na začátku, je to vlastně první sushi bar v Praze vůbec. Market nám tady spadla z obrubníku, jak je 3.11. Lodička byla obrovská, byla to ta pro 4 lidi, jak už jsem říkal. Přiznám se, teď mi to ulítlo, ale já si to pamatuju, nevadí. Bylo to zhruba nějakých 5738 korun, co jsme platili. 5000 vlastně lodička, měli jsme ještě nějaký pití, měli jsme k tomu zeleninu navíc a měli jsme k tomu vlastně předkrm, který oni nám donesli v podobě takových, já to řeknu po svým, grillovaných nebo smažených rybiček a ještě k tomu jsme měli nějaký šitaké houby, které byly mimochodem luxusní, takže vážně luxusní. Pojďme si to ale shrnout. Já bych to úplně neřadil do klasického Tour de Restaurant, protože povětšinou všichni díly vlastně vyšli z burgeráren. Tady to je první sušárna, takže tady to je vlastně první sušárna. Takže já bych si zase chtěl nechat nějakou rezervu, kdybychom náhodou někam šli, ale je fakt, že ta laťka byla hodně vysoko. Ještě jsem zapomněl říct, že ten plating té lodičky byl opravdu fantastický. To, jak to tady pán před váma dělá, vy vlastně na něj vidíte na ten pult a on se tam se vším zdobí, to vážně nemá chybu. Takže laťka vysoká, ale dejme 9 z 10. To by bylo fér. Co myslíš, Markéta? Za mě 10 z 10. Moje to srdcovka, prostě já jsem lepší, ne? No.
Nikdy. Já jim musím dokázat, že někde v republice je lepší suši. Takže to je za mě asi všechno. Já se s váma loučím, doufám, že se vám tady ten díl bude líbit. Taky doufám, že ještě vyjde předtím, než vlastně odletíme z Marké do Anglie na závody. A vy se mějte, bicákům zdar. Čau.